Takže jsme si pro vás připravili anketu o nejoblíbenějšího učitele nebo učitelku na škole a něco o městě. Takže jaký je váš nejoblíbenější učitel nebo učitelka? Tak to bude pan učitel Zatloukal. A jaký je pod vás nejzábavnější učitel nebo učitelka? Tak to bude taky pan učitel Zatloukal. Jaký je váš nejoblíbenější předmět? Hudební výchova. A jaké je vaše oblíbené místo ve městě? Park. Co byste rádi ve škole uvítali? Veřejnou wifi. A co byste na škole změnil? Slušně, prosím. To by bylo nebo... Takže máme zde dalšího žáka základní školy Gute Jarkovského na naší anketu. Takže otázka číslo jedna. Jaký je váš nejoblíbenější učitel nebo učitelka? Paní učitelka Kalousková. Dobře. Druhá otázka číslo dvě. Jaký je podle vás nejzábavnější učitel na naší škole? Pan učitel Voborník. Otázka číslo tři. Jaký je váš nejoblíbenější předmět na škole? Fyzika. Otázka číslo čtyři. Jaké je vaše oblíbené místo ve městě? Domov. Otázka číslo pět. Co byste rád ve škole uvítal? Skřínky. A otázka číslo šest. Co byste na škole změnil? Záchody. Děkujeme za rozhovor. Takže zde máme dalšího žáka z základní školy Gute Jarkovského, kterému položíme naše otázky. Takže otázka číslo jedna. Jaký je váš nejoblíbenější učitel na škole? No, jelikož učitel, tak asi i učitelka. Martina Kalousková. Tak, jaký je podle vás nejzábavnější učitel na škole? Nejzábavnější? Tak, nejzábavnější, těch je víc. Je za prvé. Zkuste to, co je nejvýtavnější. Tak asi Anna Stará. Tak otázka číslo 3. Jaký je váš nejoblíbenější předmět? Fyzika. Dál, jaké je vaše oblíbené místo ve městě? Pizzerie. Tak otázka číslo 5. Co byste ve škole uvítal? Aby tady nebyli cigoši. Kde to máme? A co byste na škole změnil? Aby tady byly skřínky. Děkujeme za rozhovor. Prosil bych vás, jaký je váš nejoblíbenější učitel nebo učitelka na škole? Ze sporu pan učitel Česmír Zatloukal. Velmi dobrý učitel, učitel roku. A jaký je podle vás nejzábavnější učitel na škole? Tak opět bez sporu pan učitel Česmír Zatloukal. Váš nejoblíbenější předmět? Bez zesporu hudební výchova s panem Žilem Zatloukalem. Vaše oblíbené místo ve městě? Velkoobchod a nákupní centrum Orlice. Co byste rád na škole vítal? Volnou wifinu a vyhození paní čelky Rozdílkové. A co byste na škole změnil? Kdyby se tady objevily skřínky a změnil by vzhled školy a pana školníka. Děkujeme za interview. Děkuji. Na shledanou.